Zoologická zahrada v Ostravě dostala v letošním roce příležitost zapojit se opět do mezinárodního repatriačního projektu. Jedná se o nově vzniklý projekt návratu supa hnědého do Bulharska. Před několika hodinami jsme na vypouštěcí lokalitu za mnou tady na hřebení umístili dvě mláďata, jedno ostravské a jedno ze zoologické zahrady v Rize. Mláďata byla ještě před umístěním na tu vypouštěcí lokalitu označena kroužky, byly jim nasazeny satelitní vysílačky a byly jim odbarveny vybrané letky na křídlech, tak aby byla v následujících letech dobře pozorovatelná. Pro Zoo Ostrava je to historicky druhá příležitost, kdy máme možnost vypustit mládě supa hnědého do volné přírody. První vypouštění se uskutečnilo ve Francii v roce 2009. Po 8 letech jsme nyní v Bulharsku a v předcházejících letech se našemu páru podařilo odchovat ještě další 4 mláďata, která putovala do evropských zoologických zahrad, aby tak posílila chovatelskou základnu tohoto druhu v Evropě. Je to tedy už 6. mládě, které se v Zoo Ostrava vylíhlo a které rodičovský pár úspěšně odchoval.